Milé studentky a studenti, vážení zaměstnanci, všichni, co mě nyní sledujete či slyšíte, je pondělí 19. října, první den třetího týdne našeho akademického roku 2020-2021 a já bych se v takovém tom tradičním videu na vás chtěl obrátit s určitými myšlenkami a sesumíroval dění na naší univerzitě. Již tedy třetí týden jsme v hybridním, dominantně online režimu naší výuky, což mě nedělá radost. Nicméně epidemiologická situace, která se spíše zhoršuje, než zlepšuje, nám vlastně ani jiné možnosti nedává. Já bych v této chvíli bych chtěl velmi apelovat a poděkovat našim studentům a studentkám, že zodpovědně přistupují k tomuto hybridnímu scénáři naší výuky, který již druhý semestr společně zažíváme a strašně bych si přál, abychom jej zažívali podruhé a naposled. Zda se to tak stane, bude záviset nejen na nás všech, ale i laické veřejnosti, jak bude přistupovat k opatřením, které vedou k zabránění šíření nového koronaviru. Tak, abychom nemuseli třetí semestr, to znamená letní, opět řešit touto nestandardní cestou. Proč poděkování? Protože děkuji za pochopení, které máte i z kroky, které dělá vedení univerzity a vedení všech fakult. Věřím, že i kvalita online výuky v hybridním formátu se významně zlepšila od jara. Zde naprosto mohu garantovat, že se o to budu zajímat. Budu se o to zajímat nejen cestou apelu na kolegiu rektora, jak ta výuka vypadá, ale i přes Radu pro vnitřní hodnocení, přes programové rady všech předmětů a studijních programů. O to se prostě budu zajímat a budu o tom otevřeně hovořit. Požádal bych vás i o objektivní zpětnou vazbu a se svými zástupci, ať již lokálních studentských komor na vašich fakultách nebo případně na univerzitní úrovni, abyste své zkušenosti sdíleli. Ale prosím, nejen ty špatné, ale i ty dobré. Protože my jako Češi jsme spíše zvyklí, že kritizujeme, co nejde a co by mělo být lepší, ale zapomínáme, že i to, co probíhá dobře, pěkně a vzorově, tak to bereme tak jakýmsi způsobem automaticky. Takže i dobré příklady, prosím, označujme. Současně bych poděkoval za vstřícnost vůči neuvěřitelné situaci, která nastala minulý týden, to znamená v pondělí večer a celou de facto noc a celé úterý. Opravdu to byl náročný den pro nás, pro všechny. Hovořím o situaci s původně velmi plošným vystěhováním z kolejí, které se následně redukovalo, respektive dalo do aspoň nějaké přijatelné normy. Mohu vás ubezpečit, že jsem to řešil a s kolegy, ať již v rámci vedení univerzity, krizovém výboru a se všemi relevantními osobami a panem ředitelem Kulíškem, ředitelem správy kolejí a Melc, velmi intenzivně. A myslím, že to řešení, že jsme chvilku počkali na finální znění vlastního dokumentu, který se ještě přes den v úterý minulý týden měnil, bylo správné. Protože s určitou nadsázkou jsem to i sdílel na internetu, Facebooku či Twitteru. Připomnělo mě tu mou oblíbenou písničku z druhé poloviny 70. let punkové skupiny The Clash. Should I stay or should I go? V té situaci přesně se nacházeli naši studenti a já jsem s nimi velmi, velmi soucítil. Třetí oblastí, která je mimo univerzitu, vyplývá z nouzového stavu, je pracovní povinnost. Ta se prosím vztahuje nejen na studenty mediky, tak jak je to hodně v mediálním prostoru zjednodušováno, ale na všechny zdravotnické studijní programy, ale i některé programy učitelství, sociálních oblastí, farmacie a dalších. Jsou to opravdu napříč naší univerzitou desítky studijních programů. Všem studentům, kteří tuto pracovní povinnost mají nařízenou, bych velmi popřál, ať se jim v ní daří. Jenom bych chtěl opravdu zdůraznit, je to záležitost, kdy rozhoduje v tomto případě kraj, Jihomoravský kraj, a univerzita nemá co dočinění tomu vlastnímu kontraktu či povolávání mezi krajem a daným studentem. O co jsem žádal, aby nás kraj informoval, které studenty povolávají, abychom to nějakým způsobem společně s děkany dali i například, protože na některých fakultách výuka probíhá praktická či klinická,
aby jsme aspoň v této neutěšené situaci, v níž se nacházíme, mohli některé věci skoordinovat. Opět se rozjelo, ono celou dobu fungovalo naše dobrovolnické centrum MUNI pomáhá, ale dnes dopoledne jsem hovořil s panem magistrem Jiřím Uhrem, který je stále zodpovědný za vedení tohoto centra. Poptávka významným způsobem, několikanásobně ze strany ať již institucí, ale i občanů, se převyšuje nabídku. Je to logické. Na jaře jsme de facto měli mini vlnku epidemie, zdravotnický systém nebyl tak zahlcený, ani sociální, nyní je zcela jiná situace. Tudíž nejen pracovní povinnost, ale především bych řekl, že MUNI pomáhá je to, co nadále budeme i organizovat a pracovní povinnost organizuje tedy Jihomoravský kraj, ale Masarykova univerzita MUNI pomáhá. Všem, kteří se do tohoto aktivně zapojují, moc velké díky. Druhý apel jde směrem, nebo sdělení směrem k zaměstnancům. Opět děkuji za vaši vstřícnou reakci ohledně informací, kdy jsme se přepnuli ze žluté barvy na červenou, ohledně provozu budov, běžného chodu v nestandardních podmínkách naší univerzity, napříč fakultami a hospodářskými středisky. Hlavně bych chtěl ale zdůraznit, a to opravdu velmi o to prosím a navazuji na to, co jsem řekl v první části studentům, aby učitelé zodpovědně přistupovali k online výuce. Aby opravdu připravovali materiály, pokud bych měl mít ještě nějaké velké přání, tak například s logem Masarykovy univerzity a jednotným vizuálním stylem je včas a v podstatě dodržovali rozvrh. Jako rektor či vedení univerzity nemůžeme organizovat každý jednotlivý kurz, nastavujeme hranice, mantinely, ale prosím všechny, aby k tomu velmi zodpovědně přistupovali. Oběma skupinám, jak studentům, tak zaměstnancům, děkuji za to, že plní povinnost, kterou jsem nařídil, to znamená hlásit případnou nákazu či koronavirem či kontakt s osobou, která se s ní setkala v dané aplikaci. Třetí, poslední apel, pokud mě tedy slyší nebo vidí i laická či odborná veřejnost, jde právě k ní. Čím dříve si řekneme, že se chceme nebo chceme se dostat co nejdříve z této opravdu nepříjemné situace, a kdy mladé generaci například je upíráno komplexní právo na vzdělávání napříč všemi stupni, tak čím dříve budeme a pevněji a důrazněji dodržovat pravidla, tak se z té situace dostaneme. Jako já jsem s úžasem, který byl opravdu velmi pesimistický, díval na to, co se dělo včera na Staroměstském náměstí. To prostě nepovažuji za zodpovědné a přesně tyto situace budou znamenat, že stále více pacientů budou v nemocnici, kam budou povoláváni naši studenti a vysoké školy nadále budou více či méně zavřeny. Minulý týden na Sklonku byl i článek publikován, kde jsem se vyjadřoval na dotazy redaktorů ohledně možnosti zapojení mimo nemocničních lékařů, především ambulantních specialistů, případně praktických lékařů do pomoci zdravotnickým zařízením. Tam jsem říkal to, jak to vnímám z pozice lékaře, který je ve fakultní nemocnici. Zatím nabídka pomoci či plány na tuto pomoc pro naši například kliniku neurologickou jsou nulové ze strany mimo nemocničních lékařů. Prosím všechny, aby se naučili také číst kritický text psaný a viděli věci v kontextu. Rozhodně jsem ve svém rozhovoru nehovořil o tom, že mají ze dne na den mimo nemocniční lékaři opustit své praxe a vrhnout se na práci v nemocnicích. Hovořil jsem o tom, že v situaci, kdy se povolávají masivně studenti, kteří mají jinak studovat, do pracovní povinnosti, kdy se hovoří o povolávání lékařů ze zahraničí, což si myslím, že se v masovém měřítku nemůže stát, kdy dokonce jsou i úvahy o tom, že veterináři se přeškolí na práci zdravotnických pracovníků, tak volám po solidaritě zdravotnických pracovníků v celém systému. Protože čím dříve budeme společně pomáhat, tak tím dříve se naši studenti, kteří musí studovat a musí se o ně naše společnost postarat, tak se budou moci vrátit do našich aul na základních či středních školách do lavic.
Takže to byly takové 3 hlavní, bych řekl, oblasti, které jsem chtěl zdůraznit, a 3 množiny, průniky v podstatě lidí napříč univerzitou a veřejností, ke které jsem chtěl dnešní sdělení říci. Tradičně končím citátem Tomáše Garriga Masaryka, ale dnes mi dovolte, že řeknu něco jiného. Protože pokud mě něco v minulém týdnu, který nebyl úplně jednoduchý a řekl bych ne úplně veselý, opravdu dostalo a potěšil jsem se, nasmál jsem se, tak to jsou následující 2 básničky. Básničky poslali 2 studentky Masarykovy univerzity. První je básnička Heleny Rozporkové, což je studentka fakulty filozofické, druhá pak básnička Karolíny Wernerové, což je studentka přírodovědecké fakulty. Zbásnili nebo do veršů dali svou žádost o výjimku, aby mohli zůstat na vysokoškolských kolejích. V těch básních je opravdu, však si poslechněte. Ještě řeknu, že jméno Kulíšek je jméno ředitele správy kolejí Amec. Vážený pane řediteli Kulíšku, starosti mi leží na bříšku. Včera mi od vás přišla zpráva, z které mě až rozbolela hlava. Domů se totiž vrátit nemohu, nepřipadá to vůbec v úvahu. Mamka má na krku ještě 2 bráchy a na dalšího člena už jí nezbývají prachy. Proto chodím hodně do práce. Ztratit jí by nebyla legrace. Musím tedy pokud možno zůstat v Brně a ve vaši pomoc a ochotu věřím pevně. Koleje si vážím jako domova a Kájinka je moje největší podpora. S ní semestr hravě zvládnu, bez ní bych vydržela sotva pár dnů. Prosím vás tedy o udělení výjimky a předem vám za to posílám své velké díky. Přeji vám příjemný zbytek dne. Helena Rozporková, jméno mé. Druhá básnička. Vážený pane řediteli Kulíšku, tímto vás žádám o střížku. Můj táta má koronu, nechce mě pustit do domu. Máma to má nejspíš taky, plus korony jsou plný vlaky. Venku mi prší na hlavu, dalo to velkou námahu. Sehnat postel vedle Helči, s ní je život mnohem hezčí. Domů se mi příliš nechce, koronu tam chytím lehce. Dříve jsem v Praze žila hrdě, krizi však chci zvládnout v Brně. Vstřícnost se vám vrátí po letech, pánbu vám to oplatí na dětech. Úžasné. S humorem, s nadhledem v těžké situaci 2 naše studentky přistupují a ze zodpovědností a důvěrou k této situaci. Prosím, přistupujme tak i my. Každý z nás. Děkuji vám za pozornost.